My už se pojďme věnovat tomu pro nás velmi očekávanému souboji. Ano, je před námi totiž druhé kolo sprintu, nebo druhé kolo Keirinu, nebo chcete-li semifinále. Dvě šestice a v obou budeme mít našeho zástupce. No a především Tomáš Bábek patří opravdu mezi velké favority. Lídr rankingu Mezinárodní cyklistické unie v téhle disciplíně a hlavně vítěz světového poháru, kde vyhrál první dva díly v Glasgow a v Apeldoornu. A také mistr Evropy, nezapomínejme. Připojeme divákům ještě, že pravidla se změnila v Keirinu natolik, že za Dernou se jezdí kratší dobu, nejde se celých těch 8 kol. A druhou změnou v pravidlech potom je, že závodníci tak, jak stojí na startu, tak se musí seřadit i za ten vodící stroj, takže podle mě trošinku špatné pravidlo pro diváky, protože ten atraktivní souboj o tu pozici hned za Dernou vždycky diváky zvedal ze sedadel, ale tak to se aspoň nemusí nikdo s nikým hádat, takže my si pojďme představit závodníky. Tomáš má opravdu mimořádně těžké soupeře. Andrej Vinokurov, který ho proháněl v celkovém pořadí světového poháru v Keirinu. Tady je obhájce zlata, který ovšem není letos tak výrazný, dokonce musel jít přes opravnou jízdu prvního kola. Joachim Eilers v loni vládl Keirinu celou sezónu a vyhrál tedy potom i světový šampionát. Andrej Vinokurov také musel přes opravu. Tady je jeden ze dvou členů včera zlatého týmového sprintu, které uvidíme sem Webster. V té druhé jízdě potom pojede Ed Dawkins. No a vedle něj už Babson, neboli Tomáš Bábek, společně s Petrem Klimešem, reprezentačním koučem sprintérů. Matthew Glatzer, vynikající Australan. Mistr světa v týmovém sprintu z roku 2012. No a tady je bronzový z olympiády v Riu. Azizulašny Avang, velká stálice Keirinu. On má stříbro už z roku 2010. Sice drobný, ale velice chytrý závodník. Ale teď je vidět, že se něco pravděpodobně stalo s tím vodícím strojem, protože závodníci nám ještě odjíždí. Ale já věřím, že pro nás tady tohle bude velice atraktivní souboj, protože po té, co klukům včera nevyšel ten týmový sprint, tak určitě v tom Keirinu jdou hrát o nejvyšší ambice, jak už jsme řekli, už ten úspěch postoupit mezi posledních 12 ve dvou lidech něco značí, ale věřím, že ani jeden z těch borců, co tam jsou, kvůli tomu nepřijeli, takže čekáme od nich ty co nejvyšší ambice. Tady sledujeme obhájce prvenství Joachima Eilerse, který má celkem 4 medaile ze světových šampionátů. 27-letý rodák z Kolína nad Rýnem. Na olympiádě v tom velmi nervózním finále, které bylo vlastně dvakrát přerušeno, nakonec nekorunoval tu svoji životní sezónu dalším úspěchem, neměl vůbec medaily. Na olympiádě ta pravidla byla taková nepravidla, protože možná, že rozhodčí se báli vyloučit na takto velkém závodě za něco závodníky. Ale myslím, že ta pravidla by měla platit pro všechny, že jestliže někdo předjede Dernu v tom zaváděcím kole, tak má být automaticky diskvalifikován. Takže ještě jednou připomínám ty změny v pravidlech, zkrácení závodu z 8 na 6 kol, tedy na 1500 metrů. Derna odstupuje už 3 kola před cílem, ne 2,5, jako tomu bývalo dříve. Ale Joachim Eilers, když, jak si říkal, letos tu cestu neměl lehkou, musel projít až přes opravy, tak pořád věřím, že to je závodník takového formátu, že dovede se na tyto dvě poslední jízdy zmobilizovat takovým stylem, že určitě bude těžkým soupeřem, ale tady v takovéto společnosti už těžko vybírat, ať už Matthew Glatzer nebo Sam Webster. Tohle oceánské duo bude určitě zlobit. Andrej Vinokurov je vynikající. A Avang, to je kapitola sama pro sebe. Fotka, při které měl probodnuto lítko tím mečem, který vznikl z parket při pádu. Ta obletěla svět, tuším, že to bylo v Manchesteru nebo možná už v Londýně, někdy před 5 lety. Takže Tomáš Bábek, který postoupil přímo z prvního kola, když dojel druhý ve své jízdě za Edem Dawkinsem a jeho soupeři Matt Glatzer, Joachim Eilers, Mocht Azizulašny Avang, Sam Webster a Andrej Vinokurov. Nositel slavného cyklistického příjmení, ovšem reprezentující Kazachstán, ale Ukrajinu. Také délka disciplín se tam malinko liší. Možná, že i váha by se dala zdvojnásobit u Andreje Vinokurova. Tak věřme, že dnes budou pokračovat ty velmi úspěšné poslední dny české cyklistiky. A to nejenom na silnici, ale i tady na dráze.
A myslím si, že mezi další úspěchy české cyklistiky můžeme připojit i dnešní událost. Gratulujeme Romanu Kreutzigerovi k dalšímu rozšíření jeho rodiny o dceru Aničku, takže třeba bude i ona pokračovat v té české cyklistické tradici. Tady už Christian Magyar, německý rozhodčí, vystřelil z pistole a tady vidíme, že proti dřívějším průběhům, kdy ty závodníci opravdu se drhali o tu pozici za Dernou, tak tady sjeli tak nějak vlažně. Zatím není o co bojovat, protože všichni se museli zařadit tam, kam mají. A vidím, že všichni jenom soustředění, můžeme vidět, že všichni jenom soustředěně sledují toho soupeře před sebou. Připomínáme jasný postupový klíč. Tři nejlepší z obou semifinále postupují tedy do bitvy o zlato. Další šestka potom bude bojovat v malém finále o 7. až 12. místo. Tomáš Bábek na třetí pozici. Můžeme si připomenout jeho soupeře. Na první pozici jede Avang z Malajzie, Australan Glecer, Tomáš Bábek, Sam Webster, Andrej Vinokurov a Joachim Eilers jako obhájce mistrovského titulu až nakonec. Ale tady už nastává to, co dělá Kejrin Kejrinem, to tesání. Po dnešní debatě jsme se dozvěděli od trenéra Klimeše, že Tomáš Bábek nasadil svůj tradiční převod 55-13. Když jsem se ptal na taktiku, řekl, že tady nemá cenu moc na nic čekat, takže dostat se hned do špice, ale tady je vidět, že všichni měli ten stejný nápad. Sam Webster se natlačil jako první, teď je to jeho souboj s Australanem Glecerem. Tomáš na páté pozici. Matthew Glecer za ním, Joachim Leiders, a teď už Tomáš musí vyrazit. Velmi správně. Sílu. Velmi správně, teď je potřeba dostat se do té špice a tím svým klasickým standardním zrychlováním. A už je na první pozici. To je ono, to přesně takhle si to přece vzali, tak, aby to zrychlování na poslední kolo vyšlo. Protože tady věřím, že už tři soupeři ho těžko předjedou. Pojď, Tome. Teď se předjí tlačí. Teď je potřeba to udržet. Ale Tomáš stále drží jasně postupové místo. Zatím to vypadá, že Tomáš postupuje. Aj. A ještě se tam tlačil Avank, ale myslím ale si, že to věřím, nevyšlo. Věřím, že to Tomáš stihnul. Ano. Glecer, Eilers a Tomáš Bábek, to by měla být postupující trojice do finále. Je to potvrzeno, tak. Ano. Potvrzeno, takže první jízda vyšla perfektně. Máme Toma ve finále. V disciplíně, ve které česká cyklistika získala už dvě medaile na světových šampionátech. Obě dvě, ale už mají narostlé svoje vousy, takže dneska věřím, že Tomáš Bábek nebo Pavel Kelemen s tím budou schopni něco udělat. Ale Tomáš Bábek tady jel tu jízdu přesně tak, jak měli předurčeno. Prostě dostat se na špici, jak když to začátku bylo stíženo tím, že myslím, že Sam Webster tam předjel tu celou skupinu. Tomáš zůstal zavřen, ale dvě kola před cílem, bo 1,5 kola před cílem, už se přesunul na tu špici, tak jak to měl naučeno teď na posledních světových pohárech. A po 13 letech znovu může česká cyklistika doufat v cenný kov z této disciplíny. Naposledy v roce 2004 v Melbourne byl bronzový Ivan Vrba. 4 roky před ním v Manchesteru Pavel Buráň, současný trenér rakouské reprezentace. Tak Tomáš nastoupil, řekněme, už kolo a půl před cílem, kdy jel na vedoucí figuře. Ale myslím, že dodržel taktiku, kterou měli domluvenou. Takže to zrychlování na 1,5 kola do cíle se ukázalo jako správně. Ještě na něj tlačil bronzový medailista z Ria a Vzizulašny Avank, ale nakonec to nestihl, takže Tomáš Bábek bude ve finále, takže které by mělo odstartovat přibližně v 15:30 našeho času. Hned první semifinále dopadlo výborně. Buď, že bude relegována, nebo nebude, ale nám už se tady malinko zvyšuje srdeční puls. Protože před námi závod, který může vstoupit opravdu do historie české cyklistiky, dvojnásobné zastoupení ve finále. Tady to můžete vidět, číslo 166 Tomáš Bábek a 168 Pavel Kelemen, který postoupil po diskvalifikaci šestinásobného mistra světa Francoise Pervyho. Určitě jejich nejpřekvapivějším soupeřem je mladý Němec Mark Jurčik. Žádným překvapením není finálová účast Mohda Azizulašního Avanga, i když i on postoupil až dodatečně. Fabian Hernando Puerta Zapata, další velký favorit, a Matt Glecer. To je velmi silná finálová šestka. Tak jak si podotkl z Kejrinu, máme dvě třetí místa v podání Pavla Buráně a Ivana Vrby, ale oba dva, obě dvě ty medaile už mají hodně let. Ale myslím si, že teď ty hranice můžou tady borci z Brna velmi posunout. Dalším favoritem určitě na titul je Fabian Hernando Puerta Zapata, stříbrný z roku 2014. Tehdy ho na domácí půdě v Cali porazil pouze tehdy nepřekonatelný Francoise Pervy. Zizulašný Avank, vynikající, a tady Martin Kaňkovský už
přivádí Tomáše Bábka. Ano, bratr Alojze Kaňkovského, mistra světa z Omnia z roku 2007, takže Tomáš Bábek jako vítěz světového poháru, evropský šampion, vedle něj Matt Gletzer, mistr světa v týmovém sprintu z roku 2012. Pavel Kelemen. Tady je Azizulašny Avank, vloni bronzový jak na mistrovství světa, tak i na olympiádě. Tady kolumbijský pořízek Fabián Hernando Puerta Zapata a tady Mark Jurčik z Německa. Myslím, že toto je vyvrcholením dlouholeté práce celé Dukly Brno, ale teď hlavně v záběru vidíme Petra Klimeše, člověka, který se o to zasloužil snad nejvíc svými znalostmi a svou tréninkovou neutuchající prací. Tak uvidíme, jestli to bude od naší dvojice podobná taktika jako od Novozélanďanů v tom malém finále. Já bych si vsadil na něco jiného, na tom, že bude jeden z borců udávat tempo a druhý mu bude jistit záda. Tuto taktiku věřím, že by bylo možno zvolit. Začíná velké finále s dvojitou českou účastí. Tady tak ještě ne. Zvlhl prach. Takže ještě jedno kolečko. Ještě, no ale závodníky vypustili, aby tam nestáli dlouho, takže... Věřme, že neuvidíme podobné drama jako ve finále olympijských her, kde závod byl dvakrát přerušen, už jsme to zmiňovali, pokud by tehdy byla opravdu striktně dodržována pravidla, tak by do cíle dojeli asi tak tři závodníci. V tomto případě může být diskvalifikován jenom rozhodčí Christian Magueira, kterému asi došly náboje, takže musí přeládovat. Uvidíme, jestli dostane pokutu, ano, už jde se svou zbraní někam dolů. A tady to vypadá možná na nějaký technický problém na dráze. Ne, jenom si mění pistole. Ano. Ale jeho čínský kolega mu dal pistoli, která má časomíru, která spouští opravdu asi jenom časomíru a není to ta výstřelová. Takže rozhodčí Christian Magueira vypustil ty borce velmi správně. Tady Aleš Weber mezi tím přes prostřednictví Martina Kaňkovského a Petra Klimeše podal oběma našim borcům pití. Samozřejmě není potřeba přenášet žádnou nervozitu. Ani na Pavla Kelemena, ani na Tomáše Bábka, tohle se jich netýká. Připomínám, pro Tomáše Bábka je to už 8. světový šampionát. 29-letý rodák z Brna, Pavel Kelemen na seniorském světovém šampionátu startuje po 6. No ale vypadá to, že asi to půjde na tlesknutí. Tak před tím naším očekávaným finále přichází tenhle technický problém. Tady máme 21-letého Němce Marka Jurčika, který se pokusí nahradit toho svého slavnějšího krajana, tedy Joachima Eilerse, vládce loňské sezóny. Vidíme tam nervozitu i ve tvářích Petra Klimeše a Martina Kaňkovského. Věřím, že tito dva bafici našeho týmu dokážou své nervy udržet na úzdě tak, aby je nepřenášeli na své dva závodníky. Ale tohle je opravdu něco, co se netýká nikoho ze zúčastněných na kolbišti. A tady Tomáš se Bábek. Díváme na jednoho z hlavních favoritů, Tomáš Bábek. Je to zajímavé, na dřívějších světových šampionátech v Keirinu vůbec nestartoval. Jeho specialitou byl kilometr, na kterém byl loni v Londýně 7., 2 roky předtím v Cali 9. Ale v téhle sezóně opravdu v této disciplíně vlétl mezi absolutní špičku, vyhrál první dva závody světového poháru v Glasgow a Appledornu a také mistrovství Evropy v Paříži. Tady je zatím medailové pořadí, jak vidíte, tři země mají jedno zlato, jedno stříbro, Itálie k tomu má tedy jeden bronz, po dvou medailích má i Velká Británie a Německo. To my samozřejmě věříme, že ta tabulka bude za pár malých okamžiků vypadat jinak. Ano, že už se všechny země nevejdou na tu první stránku, že tam přiběde další. Samozřejmě v to věří Kolumbijci, kteří mají také velkého favorita ve finále. Australané ty už cené kovy mají. Tady je Matthew Gletzer na domácí půdě před 5 lety v Melbourne. Byl součástí vítězného týmového sprintu. Je to až dosud stále poslední australský úspěch. Tehdy s Perkinsem a Sunderlandem vyhráli a my si ještě jednou připomínáme tu finálovou 6 a 2 české vlajky, Tomáš Bábek a Pavel Kelemen. Tomáš Bábek už je zůstal soustředěný, není žádným mladíkem a po tom, co má za sebou,
tak už nemusí mít zbytečné nervy. Původně neměl startovat ani na tom předposledním podniku světového poháru v kolumbijském Cali, ale nakonec tam odcestoval a v Keirinu obsadil třetí místo. Tam se sešla dosud největší konkurence z těch tří závodů, kterých se letos zúčastnil. Tak a porazil ho tam pouze Fabián Puerta Zapata a François Pervy. Snad už je všechno technicky v pořádku. Trenéři teď upozorňují závodníky, že už se to blíží. Připrav se. A začíná velké finále. Slyšíme, že rozhodčí jenom písknul. Takže asi na první pozici Mark Jurčík, za ním Fernando Puerta Zapata, Azizulašny Avang, potom Pavel Kelemen. Ale my můžeme vidět nádherný pohled i dvě české trikolory tady v tom velkém finále a věříme, že borci z toho opravdu vykrájí to maximum. Mezi nimi Matt Glatzer. Připomínáme, je to 13 let, kdy česká cyklistika naposledy brala medaily v Keirinu. Tehdy Ivan Vrba byl bronzový, Melbourne. Zatím Jurčík, Puerta Zapata, Avang, Bábek, Glatzer. Omlouvám se, Kelemen, Glatzer, Bábek. Tomáš Bábek na poslední pozici s číslem 166. Podle zpráv z Hongkongu oba dva borci nasadili převod 55-13. Vidíte teď, jak se Pavel Kelemen ohlíží. Zatím s mírným náskokem Mark Jurčík, ale ten závod teprve bude gradovat. A teď už Pavel Kelemen vyrazil dopředu, zatím Tomáš Bábek zůstává na té šesté pozici. Teď by to chtělo, aby za ním přijel ještě Tomáš Bábek a ten už jede v háku za Mattem Glatzerem. Ano, Matt Glatzer už je na úrovni Pavla Kelemena. Teď Pavel Kelemen to trošku propásl, ten nástup Matthew Glatzera. Aj, teď tam byl kontakt s Puerta Zapatou. Tam možná bude ještě nějaká dohra, ale Puerta Zapata teď velice snadno předjel Pavla Kelemena. A to už je potřeba s tím něco dělat. Tomáš Bábek je musí přitlačit. Zavřený. Ale Tomáš Bábek ještě může promluvit. Teď se naši borci bohužel zkontaktovali, ale vypadá to, že Tomáš Bábek na tu medaili dosáhne. Ano, je na úrovni třetího místa. Tomáš Bábek je bronzový. Tomáš Bábek má bronz. Azizulašny Avang vítězí. Zlato do Malajzie. Takže po 13 letech znovu medaile pro český Keirin díky Tomáši Bábkovi, který dojel za Azizulašny Avangem a Fabianem Hernandem Puerto Zapatou. A Tomáš Bábek to dokázal a Česká republika má bronz z mistrovství světa. Myslím si, že všichni brněnští protagonisté si to opravdu zaslouží. Tady vidíme oslavu Azizulašnyho Avanga a jejich amerického trenéra. 13. medaile pro samostatnou českou cyklistiku na dráhařských světových šampionátech. Je to 6. bronz a 3. v této disciplíně po Pavlu Buráňovi a Ivanu Vrbovi. Letos korunuje tu svoji skvělou sezónu bronzem Tomáš Bábek. Na druhém místě potom jsme ještě nezmínili Fabiana Hernando Fuertu Zapatu, který obsadil tu stříbrnou příčku. Stejně jako před 3 lety. A tady vidíme ten kontakt Azizulašnyho Avanga s Puertou Zapatou. Tady měli trošku kontakt i naši borci. A Tomáš Bábek tady to měl trošku nadaleko. Azizulašny Avang už byl pryč. Ale Tomáš Bábek vypadal, že ještě zaútočí na Puertu Zapatu, na to stříbro. Pavel Kelemen potom obsadil 5. místo. No to vítězství Avanga bylo naprosto suverénní. Málo kdy vidíme takovýhle rozdíl a podívejte se. Parádička po zadním kole. Tak trošku ve stylu Petra Sagana. Nebo Alojze Kaňkovského. Ale Tomáš Bábek, tady zasloužená medaile pro Tomáše Bábka. Určitě největší úspěch jeho kariéry. Ale jako by to jeho gesto ve finiši svědčilo spíše o zklamání. Určitě se z toho dalo vytěžit víc. Asi myslel navíc, ale měl tam několik kontaktů i s Pavlem Kelemenem, ale Azizulašny Avang tam získal celkem suverénní náskok. V 29 letech se tedy dočkal svého životního úspěchu tenhle muž, který už měl medaile ze předchozích šampionátů. Jedno stříbro, 2 bronzy, teď poprvé zlato a tady vidíte českou dvojici a ten finiš Tomáše Bábka, ve kterém nestačil pouze na 2 soupeře a získává tady bronzovou medaili. A z tohoto šampionátu, na rozdíl od předchozích 2, rozhodně česká výprava nebude odjíždět s prázdnou.
zvláštní Avang to z Malajzie do Hongkongu nemá tak daleko, ale věřím, že Tomáš Bábek myslel navíc, ale buďme pokorní. I bronzová medaile je vynikajícím úspěchem a třetí a páté místo. Věřím, že kdyby to borcům někdo řekl před koncem, tam ještě vidím, že sledují přenos. No a je to historicky první zlato pro Malajzii ze světových šampionátů. Takže tahle země se přiřazuje k výpravám, které už v minulosti zlato brali. Tady můžeme vidět, že opravdu Aziz Lašny Avang, toto je sprinter, německý sprinter Hübner, kterému Aziz Lašny Avang asi tak do pasu. Michael Hübner, mistr světa z 80. let. Tak raději jsme ještě čekali, zda se nebude něco měnit ve výsledcích. Samozřejmě v téhle disciplíně se to může stát a viděli jsme to v obou semifinálových jízdách, ale vypadá to, že ten bronz Tomáše Bábka je potvrzen a viděli jsme tam zajímavý moment, ten kontakt vlastně mezi Tomášem a Pavlem v posledním kole. To myslím, že nebyl úplně plánovaný boj, ale předtím Pavel Kelemen tam měl kontakt, myslím si, že i s Puertou Zapatou. A naštěstí Puerta Zapata medaily měl, takže myslím, že tam k žádné dohře nedojde. A Aziz Lašny připomíná, 10 let jsem to zkoušel a dvakrát jsem byl stříbrný a stále jsem to zkoušel. Nikdy nestrácejte naději. Ever keep trying. Ano, je to potřeba stále zkoušet a Wang se dočkal. Ale myslím, že tohle je manželská amerického trenéra, který vede Avanga dlouhá léta a celou malajskou dráhovou cyklistiku. No ještě připomeňme po ten důležitý moment vlastně v nájezdu do posledního kola, kdy tam Tomáš byl hodně zavřený a musel hodně objíždět. Nebyl tam úplně ideální pozici. Tomáš sice byl vzadu, ale myslím, že byl v ideální pozici. Kdo mu to tam jel? Sam Webster. Už si úplně nepamatuju, kdo z Australie. Matt Gletzer to byl. Matt Gletzer, ne Sam Webster. Ale Matt Gletzer vypadal, že se ho přesune dopředu docela dobře. Ale tady vidíme, že i Petr Klimeš na to nehnul vrbou. Ale ono, to jeho radování je takové trošku sporadické. Ale myslím si, že za bronzovou medaili můžou být velice spokojeni všichni brněnští protagonisté, ať už se jedná o Petra Klimeše nebo Masera Aleše Webra, Martina Kaňkovského, které jsme mohli vidět v prostřihu. Myslím, že proto udělali opravdu hodně. Tak líbí se mi, že si tou variací na známé rčení nehnul vrbou, připomněl vlastně i toho do dneška našeho posledního medailistu v téhle disciplíně, tedy Ivana Vrbu. Věřím, že Ivan se dívá na své nástupce a ano. Tenkrát v Melbourne to byla velká radost. Takže po třetí v historii má česká dráha medaily z této disciplíny. Jenom připomenu, že v roce 2000 v Manchesteru Pavel Buráň dojel za Frederikem Manem a Jensem Fiedlerem, za těmito legendami světové dráhy, a o 4 roky později v Melbourne Ivan Vrba za Jamie Steffem a Jose Antoniem Escuredem. Zatím můžeme vidět velice emotivní projev Azuzi Lašnyho Avanga, ale opravdu tento borec bývá velice oblíbený tím, jaký je bezprostřední. Můžeme připomenout to jeho zranění, kdy tříska z manchesterského velodromu mu prošla celým lýtkem a měla snad nějakých 30 cm. Tady myslím, že byl Sam Webster, který mu přišel gratulovat. Novozélandský sprinter Jan Fiedler, Svatopluk Buchta, mistr světa ze stíhačky družstva z roku 86, gratuloval tento šéf-trenér brněnské Dukly. No a jsme také rádi, že jsme na tuhle medaili nemuseli tak dlouho čekat jako na tu předchozí. Tím myslím čekat na to její potvrzení. Vzpomeňme na až do dneška poslední medaili české dráhy na světových šampionátech. Stříbro Martina Bláhy a Vojty Hačeckého v Mediznu v Kali před 3 lety, kdy se hodně dlouho ještě přepočítávaly okruhy jednotlivých dvojic a nakonec tady z toho byla stříbrná radost. Ano, vzpomínám si na to velmi živě, jak jsme si tady užívali večer. Spíše ráno, ke časovému posunu. In the very last lap. Yeah, first of all, alhamdulillah, thank to Allah for grant me this victory. It's unbelievable. Unbelievable for me. I've been trying for 10 years. For 10 years since I stepped into the elite level. It's 2007. I keep trying. I fail many times. I get bronze twice. I get silver twice. I get lost by a lot of good riders like Chris Orr by millimeters photo finish. I keep trying. I never give up, because I know
If I keep trying hard, one day it become my time. And finally today is my time, man. I'm the world champion. Rainbow Justice belongs to me. I can't even believe it. Can you feel the support coming from the crowd, from the stands today? Oh yeah, unbelievable. You know, I'm not in Malaysia, but I got such a good support from the crowd, you know. Thank you all. I mean, among the cyclist friends, they also give me the good support. But you know, I'm so happy. After I'm finished the race, everybody stand up, give me a big clap, give me a big wave. It's such a huge respect for me. It's huge respect. A zizlošně poděkoval za to, že ho místní diváci podporovali jako, řekněme, zástupce kontinentální cyklistiky, že se sice nejde Malajzi, ale že cítil tu obrovskou podporu. Bere to se tak trošku jako ambasadora své země ve sportu. I don't expect to be the ambassador, but if people thought that I represent for the Asian cycling or the track cycling, pokud mě lidé budou brát jako reprezentanta celé asijské cyklistiky, tak budu rád. The most important thing for all the cyclists, we should unite together. A pro všechny nejdůležitější se spojit dohromady. Few words again for může náš sport postupovat dopředu. For the fans who have been supporting you so warmly. Thank you all, Seasheni, for all the supporters who came here tonight. It's so unbelievable, you guys being so fantastic. I'm so enjoying my day here. It's a lovely time for me. Thank you all. I love you. Na závěr poděkování všem fanouškům. Určitě zatím nejemotivnější rozhovor s aktuálním mistrem světa, který jsme slyšeli, připomínal mimo jiné svoji těsnou porážku s Chrisem Hojem před 7 lety na mistrovství světa v dánském Ballerupu na předměstí Kodaně. Hovořil znovu o tom, 10 let jsem to zkoušel na té elitní úrovni od roku 2007. Kolikrát jsem byl druhý, třetí, těsně to unikalo, ale teď mi patří dres světového šampiona, možná Azizuašny Avang bude tím nejspokojenějším ze všech mistrů světa na tomto šampionátu, ale tady ho vidíme s Tomášem Bábkem, který tady po 13 letech znovu českému keirinu přinesl medaili. Znovu je to bronz a společně s nimi ještě stříbrný, stejně jako před 3 lety, Fernando Puerta Zapata, tedy reprezentant Kolumbie, a za ním už Marian Štětina, prezident Českého svazu cyklistiky a také předseda Komise Mezinárodní cyklistické unie, tedy Komise pro dráhové disciplíny. A myslím si, že i Tomáš Bábek už to trochu přehodnotil, to zklamání. Samozřejmě to jeho první medaile z mistrovství světa, takže nutno si ji užít a není to něco, z čeho by měl být zklamaný. Sice z rozhovoru Azizulašního Avanga jsem měl trochu pocit, jako bych byl na kázání nějakého protestantského kazatele, který podporuje domácí diváky, ale určitě to byl, tak jak říkám, vždycky bezprostřední a velice oblíben. 3 roky jsme neviděli žádný český dres na pódiu na světových šampionátech. Jsme rádi, že dnes se to mění a že Tomáš Bábek sezónu, ve které byl celkovým vítězem světového poháru, ve které získal titul evropského šampiona, tedy ten modrý trikot pro kontinentálního mistra, tak teď bude mít medaili také ze světového šampionátu. Tomáš Bábek. A je vidět, že i Tomáše ty emoce už dostihly. Jak říkám, bronzová medaile z mistrovství světa je něco, co je perfektní zážitek, a Tomáš si to už zasloužil. A musíme říci, že tenhle bronz má možná stejnou cenu jako zlato z evropského šampionátu, vzhledem k té konkurenci, která tady byla. Ostatně je znovu nejlepším Evropanem, protože před ním jsou zástupci jihoamerické a asijské cyklistiky. Rozhodně tomu tak je, protože mistrovství světa je mistrovství světa, mistrovství Evropy má určitě svou váhu, ale svět je svět. Na evropském šampionátu Tomáš Bábek vyhrál před Andrejem Vinokurovem a Francouzem Charlesem Conordem. Ale tady postavou sice nejmenší, ale výkonem dnes největší. Znovu připomínám, první titul mistra světa pro jakéhokoliv malajského cyklistu vůbec na světových šampionátech na dráze. Azizulašny Avang, v loni bronzový, nejenom na mistrovství světa, ale i na olympiádě, tady zlatý.
stále tomu nemůže uvěřit, že se do toho trika opravdu oblékne. A jestliže Adrian Deklínský říkal, že v něm dnes bude spát, tak myslím, že azusilačný Avank v něm bude nejenom spát. Ten se v něm bude i sprchovat pár následujících dnů. Možná, že i projde nějaký ten bařík. A tady vidíte tu radost po desetiletém čekání na tenhle trikot. Takže Malajzii můžeme zařadit mezi těch dosavadních 32 zemí, které v historii světových šampionátů získaly titul mistra světa. Česká republika, ta mezi ně samozřejmě také patří díky Ladě Kozlíkové, Alojzi Kaňkovskému a Jarmile Machačové, která získala zatím poslední titul pro naši dráhu před 4 lety v Minsku v bodovačce. Samozřejmě do toho musíme zmínit ještě éru Československa. My jsme mohli vidět Svatopluka Buchtu, který s Pavlem Soukupem, který měl předevčírem narozeniny. Včera dokonce získali titul v roce 86 a další tandemisty. Myslím, že nejsem jediný, kdo snad poprvé v životě na jakékoliv sportovní akci slyšel hymnu právě téhle asijské země, tedy Malajzie, a viděli jste tu zaslouženou radost Azizulašny Avanga. Hymna nebyla úplně rychlá na rozdíl od protagonisty Malajzie, ale my musíme připomenout především Tomáše Bábka, který získal bronz na mistrovství světa po dlouhých 13 letech. A k tomu připomeňme ještě úspěch českého sprintu, dovršil pátým místem Pavel Kelemen. To je opravdu závod, jaký dlouho nepamatujeme. Dva Češi v top 5 závodu. Program druhého dne světového šampionátu vyvrcholí poslední medailovou disciplínou tohoto dne, tedy v finále nejprve o bronz a potom o zlato v týmové stíhačce žen. No a tihle tři chlapíci se postarali o samozřejmě první medaile pro své země na tomto 114. světovém šampionátu. Takže i Kolumbie, Malajzie a Česká republika už patří mezi medailové výpravy. To, v co jsme věřili, že ta